Je Péro, zdravíte Nero a já vás vítám při sledování dalšího ze hry Minecraft. No a dámy a pánové, v dnešním videu vám ukážu, že je možné si do Minecraftu přidat, nebo spíše tady objevit mláďata. Většiny zvířat, co tady je, ať mláďata krávy, či psa, nebo prasete, nebo kuřat. A tam začal akorát pršet, potřebuji zrušit, protože v dešti by to nebylo moc tematický. Každopádně, já jsem se tady nějak připravil, abych vám rovnou ukázal, jako v první řadě prostě malé telátko, které je úplně moc roztomilý. A nevím, jak super, že prostě většina zvířat tady jsou, asi teda jako ty základní, ze základního Minecraftu, mají prostě všechny mláďata a bylo by fajn prostě si udělat nějakou farmu, kde by vám chodili třeba tyhle malé telátka, anebo to, že Alfred otěhotněl, no Alfred úplně ne, otěhotněla nějaká holka, kterou bouchnul, ale má tady malýho Alfredíka. To je rostovilý, hlavně ten pejsek, prostě když ho normálně na něho kliknete, tak jde za vámi. Tady jde klasicky za vámi jako normální pes. Akorát by mě zajímala jedna věc, jestli je stejně tak silný, nebo ochotný bojovat. Hej, kam jsi zmizel? Jo, tady jsi. Když ti tady hodím zombíka, jestli jako do něho půjdeš. Jo, on uteče. Radši pláchne. Ono mě fakt nejde. A co ty? Jo, počkej. To je to. A hop. Utoč. On fakt utočí. On fakt jde do něj. Akorát mám tady, že mě nezabije. Okej, bráško, tak ty se vypakuj. Jako, naštěstí to není tak těžký získat, jakože mládě, jo, ale chudák Alfred teďka přišel o dítě, no a mu tady givnu další. Tady máš. No jasně, tady máš dalšího malého Alfreda. Akorát, sedni brácho, počkej, uhni Alfrede, tak sedni. No a pak tady máme teda telátko, u všech mobů to funguje tak, že prostě vezmete normálně velký moba, třeba teďka v tomhle případě ovci, kterou když vlastně placenete na zem, tak na ně ještě kliknete jednou a ono vám to udělá druhou. Akorát, no nebo takhle. U krávy třeba zrovna konkrétně, tu si, když nebudete mít game mode, tak tu si můžete samozřejmě vítem normálně, tak tu si můžete normálně vítem naklonovat, nebo nenaklonovat, spíše rozmnožit, prostě dáte trávu a ona se rozmnoží a udělá malý těle. To je všechno, protože v normálně Minecraftu vám neudělá mládě, ale udělá vám prostě druhou krávu, nebo třetí, a tady vám prostě udělá takové mláďátko, které za vámi chodí prostě a ještě dám. Jo, tady maximálně můžu takhle jakože popustit. Jo, jasně. Už mě budeš mít asi radši, co? A ty nevím, proč tam pořád chodíš, ale no já vám to ukážu schválně u ovcí. Tu myslím, že ovci teďka nevím, či můžu, jestli můžu úplně tím stejným. Jo, můžu úplně tím stejným, jasně. Uděláme malou ovečku, Sean. Jo, má se trošku deformovanou hlavu, ale jako i tak je roztomila, jako. Jo, nebudu kecat. Pak tady jsou třeba ještě prasata a samozřejmě i koně. Koně, ty jsou za mě asi nejlepší, nebo takhle, nejlepší je za mě asi ten pes, ale ty koně, když jsem na ně koukal, když jsem udělal toho malého koníka, tak to vypadalo úplně nejvíc zvláštně, ale u těch prasat na to potřebujeme samozřejmě mrkvičku, kterou, když ji normálně hodím, tak udělají malé prasátko. Opaši, ježiši, bych se normálně bál, abych to nezašlápl, protože je to větší cokrát než to mini prase, ale je to krásný, jako když si dám, tak zase jenom se vybíhají pár tykly, jako, že jsi ráda, akorát, jak mají udělanou tu hlavu. Kdyby to dal ještě o jeden pixel dolů, tak by to bylo možná líp, ale takhle, takový zvláštní. No, to nevadí, to nechám tak a u koní, teďka nevím úplně, čím se rozmnožujou. Koně, možná jablkami? Já nevím, můžu zkusit. Každopádně, že hodím dva koně. Jo, teď už to tady do mnoho hodí o tom mládě, ale já vám si ukážu, jak se rozmnoží. Ne. Teďka nevím, čím se úplně rozmnožují koně, protože koně se myslím, že nikdy nerozmnožoval. Takže jako nebudu kecat, no ale hodím vám to takhle malýho koníka, když prostě na něho kliknete, který má strašně dlouhý hubený nohy. Tak jo, to vypadá úplně zvláštně, ale jako je potátovi, tady u toho vidět, že je potátovi, tady tenhle jako míšenec, ten prostě není ani po tátovi, ani po mámě, ten je úplně jako z jiný rasy, jak to tak vypadá, ale jako je i tak roztomilej. Pak se podívám, co tady ještě dále za zvířata, které by tady třeba jakože šly třeba ukázat. Zkusím králíka, jestli jakože by to udělal. Jo, ono to udělal malýho králíčka.
Tak ten je mega hustej, akorát ty asi nejmenší jakože z těch všech, co jsem tady zatím ukazoval, no. Pak zkusíme schválně oslíka, jasně, oslíka vám to hodí taky malýho. Oslíka vám to hodí, no to je když to je jako na stejný princip jako kůň, no vypadá to úplně stejně, akorát to má prostě nahoře uši, jako oslí, to je tak všechno. Nic jakože speciálního. Pak co tady máme ještě dále z těch... Zkusím lamu, jestli to udělá. Jo, já to i malou lamu! Jako vousy nebo what the fuck? To vypadá jako nevěděl nějaký pořádný obírose. Akorát vypadá úplně strašně zvláštní, jako když se na ní podívám. Tak malý kytělíčko a ta hlava obří jako žirafa, ale jako dobrý, no. Já myslím, že i lama tady jde takhle udělat. Tady minotaurus, ale já přemýšlím, co by tady ještě šlo třeba jakože ukázat, co tady jde ještě takhle udělat. Protože nějakýho zkusím... A to je co za ovci? Jo. Jo, to je vlastně z Twilightu, ale to jde taky udělat malinko ovce. To je z Twilightu, ale funguje to na ní taky. To je fajn. A zkusím fajn Skeleton Horse, jestli půjde na Skeleton Horse. To úplně není Skeleton Horse. Jo, to je Skeleton Druid, pardon. Takhle. No to úplně nejde, no. To jako asi se u Skeleton Horse se asi úplně ani nedivím. Kouknu se tady ještě dál, třeba z koho by to tak jako mohlo jít, teoreticky. Možná zombíka asi ne, vlk taky ne. Zkusím papouška, ocelota a potom ještě polárního medvěda, které bych mohl vyzkoušet. To je asi tak všechno, no, tady z těch tak to koukám. Zkusíme schválně papouška, jestli půjde. Hej, neulítávej, kam letíš? Ne, na to taky nejde, dobře. A co ocelot? Jo, ocelot jde taky, malinký ocelitík. To už můžu ochočit, jak jsme tak rybo, ty se vlastně rozmnožou rybu, takže se vám můžeme ukázat, ale jako samozřejmě si můžete prostě ty zvířata nemé ochočit, nemusíte to dělat takhle skrze game mod, ale je to samozřejmě jednodušší, jako co si budeme povídat. A co polární medvěd? Jo, ten je taky. Takže to u všech kladných zvířat, co tady jsou, zkrátka řečeno. Takže tady mám teďka obří, ne farmu, ale obří zoologickou zahradu. Pláně mi můžete napsat do komentářů, jestli máte rádi zoologickou zahradu. Jako, to mě zajímalo, protože tam asi většinu z těchto zvířat uvidíte, i prase dokonce. Že já jsem tam například viděl, jak se tam válelo, jo. Ale tyhle ovce jako úplně nevím, jestli uvidíte někde jen tak, ty jsou docela hustý, ale ty mláděta. No, krása, každopádně, to je asi úplně všechno z těch malinkých, nebo ne malinkých, ale no zkusím ještě beta, ale to asi nepůjde, co? No, to jako 100% nepůjde, ten je malej sám o sobě a do něj ještě menšího Batmana, tak by to bylo jako zajímavý, ale asi by nešlo úplně. Ale jako nejvíc se mi za mě asi líbí prostě malý pejsek. Malý Alfred. Jako schválně, nebo můžete mi napsat i do komentářů, který živočík, nebo který malý ten tvor, odkud se vám asi nejvíc líbí, ale fakt za mě to je ten pejsek, protože je mega roztomilý. Ale všichni mají to do sebe, jako to je takový malý dlouhán. Ten má strašně velký nohy a lama, ne, ty rohy. To skoro větší než jeho lama, no, ale nevadí. A lama má prostě obří hlavu, ale nevím kam utekla teďka lama. Nevím kam je teďka lama utekla, takže to asi teďka úplně neukážu. Lamo, kam jsi zdrhla? Já nemám zrovna u sebe, abych ji naklonoval ještě jednou, ale můžu tady hodit donkýho. Malýho oslíka. Který je prostě úplně stejný jako kůň. No a ono to asi já bych řekl, to asi nefunguje třeba u zombie pigmana, kdyby taky to takhle nefunguje, že je prostě malýho pigouše. To je škoda. To je škoda, Snow Queen. To asi na začátku nebudu, protože já nevím, jak je to obrovský a nechce mi to tady úplně za to zacpal město, protože tohle jsou tvorové z Twilightu zrovna. No, ale nevadí, každopádně, dámy a pánové, já vám moc děkuji za zhlédnutí tohle videa, teda doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, budu moc rád, pokud zanecháte like, pokud u mě ještě máte odběr, tak se přihlašte, no a to je úplně všechno, mějte se krásně a u dalšího videa, čau čau.